Plzeň porazila na domácím ledě Olomouc 10-0. Máme na rozhovoru oba dva hráče, kteří se zasloužili hetrikem. Tak kluci, rozehřívající se, na otázka na rozehřátí. Čí hetrik byl hezčí? Dominiku? Já si myslím, že oba byli stejný. Já si myslím, že ty dva góly, co dal Mertlík, vlastně, jak mu to Milan Gulaš krásně nahrál, to byla nádhera, tam krásná nahrávka, první výko, druhý do prázdné brány, to jsou moc hezký góly, takže já jsem rád, že jim to tam padalo a doufám, že to bude padat dál. Tomáši, pochválíš taky Dominikovi góly? Tak samozřejmě, že pochválím Dominikovi góly, ty byly nádherný, prostě mezi kruží krásný střely prostě a Dominik je střelec prostě, takže ty góly nádherný. Kluci, neříkali jste si, že páteční zápas v Hradci se blíží a že by bylo dobré si nechat něco v zásobě? Tak já věřím, že ještě v zásobě máme a že něco v Hradci dáme. Dominiku, o tobě víme hodně, že střílí, že máš rád ty momenty, kdy prostě zavřeš oči a vypálíš. Dneska jsi i nahrával, kde se to v tobě bere? No to já sám nevím, ale musím si dělat dneska nahrávačský rukavice. My se o tom smáli jsme se Sádou Stachem, nevím, říkal, Ben si je vzal, tak jsem si je vzal. Tak to je ideální, doufám, mohl bys to třeba mít jednu rukavici střeleckou, jednu rukavici nahrávačskou, aby to takhle bylo pořád. Nicméně my všichni chválíme vaši střeleckou produktivitu, ale pojďme se podívat i do brankoviště. Míra Svoboda, ani jedna branka obdržena. Upřímně, mysleli jste na něj, aby tu nulu měl? Tak my jsme si říkali od půlky zápasu, že prostě musíme hrát dobře dozadu, aby jsme nepřipustili nějaký zbytečný drama, který už jsme tady zažili minulou sezónu, takže jsme se snažili hrát co nejlíp dozadu a z toho právě si myslím, že proměnili, že jsme byli efektivní vepředu a Míra chytal výborně, podržel nás, nic nepustil, takže taky skvělý výkon. Tomáši, po dvou zápasech doma máte obdivuhodný skóre 15-1. Jak se ti hraje před plzeňskými tribunami a na plzeňském ledě? Tak hraje se mi výborně, no, zatím to vychází a doufám, že to bude pokračovat a že budou lidi chodit a budou spokojení a budeme vyhrávat. Chtěl bys jim něco vzkázat za podporu? No ať chodí dál a že jim děkujeme za podporu a ať nás podporují každý zápas. Dominiku, tebe vidíme na ledě, že každý gól slavíš, máš z něho obrovskou radost, kterou přenášíš na tribuny. A pořád? Je to velká radost? Tak já si myslím, že kvůli tomu, kvůli vítězstvím a kvůli gólům ten hokej hrajeme. A já samozřejmě, aby mi to vždycky tak trošku bouchne, že občas to možná nevypadá nějak moc hezky, ale prostě já to hrozně prožívám a samozřejmě jsem hrozně rád, když každý gól můžu oslavit a snažím se ho oslavit i s lidmi. Kluci, závěrem, jak moc drahé to bude do kasy? No, bude to asi dost drahé, ale určitě se nenecháme zase nějak oškubat. Ale rádi přispějeme. Tak já si myslím, že to můj možná drobínek dražší než koblih, ale to jsou taky věci, které si myslím, že člověk ty peníze rád dá, že to je v pořádku. Dominiku, přejeme ti, ať je to jenom od drobínek a hodně štěstí do Hradce, pánové. Děkujem.